Kapela Lucie na Hit Radio City, rádio, které hraje, a taky u nás sledujeme, co se chystá. Příští víkend v sobotu odstartuje netradiční mistrovství České republiky v autostopu. No a na dince máme v tuhle chvíli jednoho ze členů soutěžních posádek, Tomáše Čecha. Ahoj, Tome. Ahoj. Tome, prosím tě, o jakou soutěž se vlastně jedná, jaké je složení posádky a jaký je váš cíl? Tak je to mistrovství republiky v autostopu, je to 4. ročník, ale to s letošním cílem je ukrajinská Oděsa, přičemž po cestě tam musíme projet Varšavou nebo Kyjevem a po cestě zpátky Sarajevem, takže celkem dohromady je to kolem 5000 kilometrů, které musíme co nejrychleji projet. No a během cesty údajně máte plnit i speciální úkoly, jakého charakteru? Tak ty úkoly jsou hodně napojené na to, abychom se zžili s těmi zeměmi, lidmi, kteří tam žijí, takže máme třeba vystoupat na nejvyšší budovu města nebo pomoci v domácnosti posádce, která nás sveze minimálně 60 minut, nebo připravit reportáž ze sportoviště v Sarajevu, kde se konala olympiáda, podobné věci. To znamená, jedete v tandemu, kdo bude tvým spolujezdcem? Tak ta soutěž je vypsaná primárně pro smíšené dvojice, to znamená kluk-holka, a jedu s kamarádkou Lenkou Doležalovou, je to parťačka do nepohody, takže věřím, že spolu zvládneme všechny nástrahy této velké výzvy. Během cesty vás tedy čekají speciální úkoly, no a celé tady toto mistrovství České republiky v autostopu podporuje i charitu. Jakým způsobem? Každá posádka vlastně může mít nějakou fanouškovskou základnu, lidé hodně sledují tuto soutěž na webových stránkách mistrovství, máme s sebou GPS, můžou nás sledovat, kde se pohybujeme, a vlastně ty posádky, které jsou těm pozorovatelům sympatické, tak vlastně můžou posílat jim lidé DMSky, které se potom započítávají ty počty do celkového hodnocení soutěže, ale především veškerý výtěžek z těch DMSek jde na charitativní účely, a to na podporu sportovců s nějakým handicapem přes konto bariéry. Tome, tak tobě i Lence přejeme šťastnou cestu a úspěšný návrat. Děkuji. Horko. Únava.